Spor mezi hlavním městem a metrostavem o tunel Blanka nekončí. Při svém posledním jednání se rozhodčí soud nepřiklonil ani na jednu stranu. Po důkladném zvážení všech hledisek si vyžádal doplňující materiály od obou stran, aby mohl objektivně rozhodnout. Například se jedná o další stanoviska ke kategorizaci, která byla v rámci už prostavených prací zadána. My tam máme přidat nějaké podklady, co se týká začátku té soutěže. Další zasedání je stanoveno na 11. dubna. Obě strany doufají, že je to termín, kdy padne definitivní rozhodnutí a do stavbě tunelu Blanka už nic nebude stát v cestě. Pokud budeme nuceni zaplatit a budeme mít možnost tu zaplatit, tak zaplatíme. Samozřejmě peníze na to máme vyčleněné, zaplatit to chceme, otevřít to chceme co nejdřív. Oba dva chceme tu stavbu dodělat a já doufám, že rozhodnutí toho soudu to umožní. Optimistické odhady ze strany vedení města říkají, že tunel Blanka by mohl být pro řidiče otevřen v polovině září letošního roku.